Myslete prosím na to, že i my cyklisté můžeme chybovat. Při dodržení 1,5 metru při předjíždění cyklisty můžeme zabránit nešťastným událostem na silnici. Dostatečná vzdálenost při manévru, kterým se snažíte předjet člověka na kole, může zachránit život mě, vám, vašim přátelům nebo třeba vašim dětem. I když dáváme na děti při jízdě velký pozor a máme je stále před sebou na očích, tak myslete na to, že mohou zazmatkovat. Proto prosím, dodržujte bezpečný prostor při předjíždění. Myslete na to, až budete dávat blinkr. Za všechny cyklisty, kterých u nás v Mostě přibývá, vám děkuju za ohleduplnost a přeju vám hezký prázdniny.